Všechny vás tady vítám, možná se někdo po obědě, tak vás vítám po obědě, kdo jste to nestihli, tak možná ještě po této přednášce něco malého slyšíte. Z této přednášky není pořizován oficiální záznam ani video stream, takže si můžu dovolit tady říkat věci, které bych třeba normálně říct nemohl. Zkusíme toho využít. Tahle ta přednáška má název, který vidíte za mnou, Vyfilet informační panel. To jsou jenom slova, která vás se měly nalákat. Sestavil jsem všechny slova, které se mi zdály takové lákavé. A teď vám budu vyprávět vlastně o vývoji zařízení, které si myslím, že by vás mohlo zaujmout, nebo že byste si mohli chtít postavit podobné. Je to postavené na čipu ESP8266, budu o něm krátce za chvilinku hovořit. A cílem teda bylo zobrazovat informace pomocí svítivých diod, ledek. Tady mi běží teďka, chvilku trvalo, že se to zprovoznil, protože tady zase problém s Wi-Fi sítí. Tady mi běží na ukázku, co ten přístroj umí dělat, jinak vlastně tady ho vidíte, jak vypadá, možná bych to mohl nějak zazumovat, ale je to taková malinká věcička. A k ní je připojený pásek diod. A moje vize byla tady tohoto vynálezu, že to bude vlastně zobrazovat informace, které je možné zobrazit jakoby od malých po vysoký hodnot, třeba teplotu nebo cokoliv jiného, stylem mrknu a vidím. Jo? Vlastně, aby to z jakékoliv vzdálenosti, může to být prostě daleko od vás, nepotřebujete vidět přesné číslo, potřebujete vidět, jakoby v jakém stavu jste. Takže, jak říká kníže Pekel, mrknu a vidím. Tohle teď zobrazuje skutečné data z webu, dostanu se k tomu za chvilku. Teď víte, že jsem třeba v polovině, teďka ukazuju něčeho málo. Jo. Skáče to samozřejmě hrozně rychle, takhle by to v praxi neskákalo, kdyby tady třeba nabíhala teplota nebo jiná veličina. Takže o tom to je dnešní přednáška a ještě o něčem víc. Jenom byste viděli, kam to směřuje. A jak říkám, mělo by to fungovat teda jako zobrazovadlo nějakých informací, skoro jakýchkoliv, na které i z dálky se můžete podívat na prostě 10 metrů a mrknete a vidíte. Jo. Může to být třeba aktuální kurz, pokud vás zajímají měny, kryptoměny, nebo pokud si hrajete s akciemi třeba, nebo můžete to používat na počet nepřečtených zpráv nebo lajků, nebo totiž většina služeb má API, přes které se vlastně dostanete, vyžádáte si informaci a tady můžete tímto způsobem zobrazovat. Zařízení vlastně na Wi-Fi, čili z internetu si to cokoliv stáhne. Může to zobrazovat teploty, třeba při uzení. Pochopil jsem, jak mám nějaký svůj Wi-Fi teploměr, tak jsem pochopil, že lidé při uzení tam neradi sedí několik hodin u té udírny, že chtějí být někde na pivu, nebo prostě daleko od té udírny, ale chtějí zároveň udržovat teplotu, tak jsem si říkal, že takovéto zařízení by mohlo i nadál informovat, jestli je tam optimální teplota, nebo vaří lidé doma i piva a další věci. U všech těchto je potřeba to nějakým způsobem od oka aspoň pozorovat. Nebo třeba bazén, chcete vidět zhruba, jestli tam dá skočit, nebo jestli vás zabije jakoby zima a tak. Mohlo by to zobrazovat třeba nějakou předpověď, taky, že třeba vycházíte ven, mrknete, jestli bude pršet, bude pravděpodobnost třeba deště, jo? Cokoliv. A nebo to může být jakoby na dálku programatelný displej, protože já ještě o tom za vteřinku budu mluvit, že vlastně k tomu zařízení se pak připojit i normální displej znakový. Jo? Takže to může být jakoby Wi-Fi panel, kam byste schopni přes internet protlačit nějakou textovou informaci. Jakoukoliv, kdekoliv může být prostě nějaký text potřebujete zobrazit, tak ho tam takhle můžete přes toto zařízení poslat. Takže buď to na to mrknu a vidím, nebo jako textové. Takže tady mám ty plánované vlastnosti, říkám, mělo by se to přes Wi-Fi stáhnout z internetu jakákoliv data, hodnotu, která se dá zobrazit jakoby procentuálně od malou po velkou, to zobrazí na tom ledovém pásku, tady tím progress barem jakoby textovou informaci, to zobrazí jako písmenkama nebo číslicema. Vevnitřku musí běžet webový server, aby se k tomu dalo připojit a jednoduše skonfigurovat, protože jakýmsi nepsaným standardem těchto malých zařízení je, že se konfigurují přes webový prohlížeč, už se nedistribuují k tomu nějaké spustitelné soubory pro Windows 95 nebo tak, a pak člověk s Macem je smutný. Teď prostě to má webový server, vy se k tomu připojíte, nastavíte si tam vlastně, jakoby, co to má zobrazovat. Napájení jsem zvolil přes micro USB konektor, což je takové zneužití původně datového konektoru, ale třeba Raspberry Pi to dovedlo k dokonalosti a tlačí přes něho až 3 ampéry, což je mimo specifikace úplně.
Ale výhoda je, že to dá třeba vzít s sebou a napájet z powerbanky, kterou všichni někde máte. Takže to vlastně svým způsobem přínosné. Samozřejmě je to celé open source, vývoj by měl probíhat, nebo už je na GitHubu, na této adrese už je nahrané ledacos. V tu chvíli měl bys tam dál vyvíjet. Ještě jsem chtěl říct, že je to zhruba 3 roky, co jsem si přesně v duchu hesla, kdo to neumí, ten to učí, přesedlal z lavic sem dopředu a začal jsem vám vyprávět nějaké svoje představy. A jezdím vlastně na Linux Alt, nebo dnes Open Alt a Linux Days už mnoho let. A nějak se tak vykrystalizovalo, že na Linux Days v Praze vždycky mluvím něco teoretického a tady v Brně mám možnost ukazovat vám něco praktického. Ona i organizátoři konference píší, že ten Open Alt je jakoby, že se máme přivést své věci, co jsme doma uvlastnili a jakoby je tady předvést. Takže já toho tímto způsobem využívám. Před 3 roky jsem ukazoval takovou krabičku na měření proudu a napětí přes USB, kterou jsem sem chtěl vzít, zapomněl jsem, ale taky jsem vlastně ukázal, jak jsem to postavil a co mě nesmírně potěšilo, o rok později tady některý z vás přišel a ukázal mi tu samou krabičku, že si postavil doma sám. To mě ohromně potěšilo, to znamená, že vlastně to takovým způsobem jako funguje, že když tady řeknu, jak se to dá postavit, že se to dá opravdu skopírovat, zduplikovat, takže možná, že podobným způsobem se rozšíří i tohleto. Loni jsem tady ukazoval nějaké zařízení na zastavení vody v případě havárie a tak dále, tak teďka to mám tady tuhletu sranu. Není hotová tak, jak jsem si představoval, protože podzim jsem měl mnohem hektičtější, než jsem myslel, ale tím spíš můžeme teďka společně to nějakým způsobem vyvíjet. Hardware je velmi jednoduché, je tam jenom pár součástek. Schéma i návrh plošného spoje je v Kikedu, což je rozumný standard, pokud děláte nějaký open source projekt, udělat to v open source programech. Nedělat to třeba v Eaglu, protože tím pádem zavíráte svým způsobem ten návrh, nemůžou to pak jiní lidé otevřeně třeba editovat a tak. Takže v Kicker je free software, vyvíjí ho CERN, nebo nějací lidé pod CERNem. Je velmi zajímavé, že teďka byla sbírka. Oni vlastně čerstvě vydali Kicker 5, který je úžasný, a v zápěti otevřeli sbírku na Kicker 6. Že napsali jako, že my bychom ten Kicker 6 nakonec udělali, ale pokud nám dáte peníze, uděláme ho rychleji. A během pár týdnů, snad 2 týdnů, se vybrala celá požadovaná částka. To je úplně šokovalo. Já sám jsem přispěl, měl jsem z toho hroznou radost, protože ten Kicker používám, je úžasný. A takže brzy bude, o to rychleji bude Kicker 6 a další verze. Vize tady toho zařízení je, že vlastně konektor přesně pasuje na ten displej, o kterém si mám ještě nic neřekl, ale ukážu vám, že je to tam takový, jakoby, ten ještě jinou verzi, takhle nasunuté na ten displej, je takový kompaktní věc, nemusí se to nějak řešit. Na celek by pak mohla být nějaká krabička, případně tady k tomu to bude nějaká malinká krabička. Celková cena toho zařízení je úplně minimální, tady píšu nižší než oběd v restauraci, a to jsem ani nevěděl, kolik tady dneska ten oběd bude stát, takže je to levnější než oběd tady v menze. Umyslně chybí na tom zařízení převod, to není, to byl for, jo? To nebyla kritika, si nikdo se nesměje, to těžké. Umyslně na tom zařízení chybí převodník z UARTu, protože ty ESPčka komunikují po starém sériovém rozhraní, starém, ale osvědčeném. Dnešní notebooky mají USBčko, na většině z těchto zařízení, třeba který mám Vemos D1 Mini, tak tam ze spodu ten převodník je. Ale pro mě je to součástka navíc, která akorát prodražuje tu stavbu. Tady je vlastně převodník z USB na serový port, aby se to dalo přímo připojit k USB. Já to v tom svém zařízení schválně nemám, protože to akorát prodražuje tu konstrukci a vlastně to není potřeba potom za běžného chodu, je to jenom ten vývoj, takže i o to je ta cena nižší. Pokud by tam někomu ten převodník moc chyběl, tak může vyvíjet celý ten software pro toto zařízení na tom Vemos D1 Mini, který jsem tady před vteřinkou měl, já tam nechám podle sebe. Uvidíte, že to je podezřelé podobné, až mě zarazilo. Já vlastně jsem první nadšeně vyvinul celý výrobek a pak jsem si všiml, že ten Vemos D1 Mini by to zastoupil skoro celé, protože to je v podstatě stejné. Ale mám tam přece jenom jednu věc na výzvu, které se to vyplatí stavět. A to je, tady vidíme celé schéma zapojení. Já vlastně jsem chtěl využít této přednášky, abych vám ukázal, jakým způsobem vlastně rozjet ten modul ESP8266, o kterém za vteřinku budu mluvit, což je nejlevnější Wi-Fi čip dneska na trhu a už mnoho let dosvědčený a všichni ho používáme. Ale pokud kupujete v nějakých těch velkých krabicích, tak je to neforemné na výsledný výrobek, kdežto já vám ukážu vlastně, jak z toho postavit ten malý výsledný výrobek. Takže
Tady je ten modul ST8266, který vám za chvilku ukážu, jak vypadá vevnitř. On má nějaké teda své vývody a mám kolem něho jenom minimum součástek. Jo? Na rozjetí tohoto obvodu, tohoto modulu, je nejdůležitější tento rezistor. Od GPIO 15, což je vývod číslo 10, musí vést k zemi rezistor ne větší než 10 kΩ, jinak to nenabutuje správně. Jo? Takže tady toto je nutné jako startu. A pak ještě potřebujete vývod, tady ten, tady je power down nebo co, ten musíte dát jakoby na logickou jedničku, takže ho propojuju z VCC. A to stačí, aby se ten obvod rozběhl. A už běží, už to má Wi-Fi a tak dále, už to komunikuje. A pak tady mám ještě pár rezistorů, tady na GPIO 5 mám zapojenou informační LEDku. Vysvětlím hned, proč tam je. A tady už potom mám jenom vývody na ten konektor, na který připojuju ten ledový pásek anebo ten ledový displej. A tu mám ještě tlačítko, které je zapojené tímto zajímavým způsobem. To je zase proto, že GPIO 0 musí být pro start připojeno na logickou jedničku. Jo, to jsem ještě zapomněl říct, že vlastně GPIO 15 musí být uzemněné a GPIO 0 musí být na logickou jedničku při startu. Jinak by to čekalo, že tam budete flashovat firmware, takže by to vlastně zůstalo stát. Když to máte na toho bezpečnosti, to nastartuje. A tady mám tlačítko, kterým to můžu případně uzemnit, kdybych tam chtěl flashovat nový firmware, nebo pak i pro nějakou funkčnost. Já vlastně to tlačítko plánuju, že bez tlačítka to poběží jako normální, že to bude fungovat, a když to budete potřebovat přepnout do toho konfiguračního módu, kdy vlastně budete nastavovat novou Wi-Fi síť, co jsem ještě neřekl, a to nevadí, tak na to je tam to tlačítko. Tady je plošný spoj, navržený v tom KiCadu. Ukázal bych vám to přímo v tom KiCadu, ale nebyl jsem si jistý, jak to tady bude fungovat, tak jsem to radši vyfotil. To je přední strana, to je zadní strana. Je to velice jednoduché. A rovnou vám tady ukážu takovou libůstku. Když jsem navrhl minule jeden plošný spoj a uveřejnil jsem to na svém Google Plus profilu, tak se ozvali profíci, kteří to dělají a řekli mi, že není dobré, když dělám kovové propojky, tady tyhle, které vlastně propojují přední a zadní stranu plošného spoje, když je dělám do plošek, které jsou pro součástky. A to jsem tam dělal jenom jednu. A řekli mi, že to jako profici nedělají. Tak to mě hrozně potěšilo, protože jsem si říkal, do příštího jí dám co nejvíc a budu se cítit jako skutečný rebel. Takže tady mám několik, pokud je to někdo z vás, kdo to jakoby navrhuje ty plošné spoje, tak to je jako na schvál. Fakt se tak nedělá, je proto několik dobrých důvodů. Protože třeba při pání stahuje teplo, stahuje cín, nebo pájku a tak dále. Ale já to tu schválně mám a normálně to funguje. Takže to je takový pocit, jako když o půlnoci v lidu prázdném městě, kde není ani noha, přeběhnete přechod na červenou. Já takový ten, teď jsem prostě tomu systému to nandal. Taková malá rebelie. Takže to je podobná věc. Ještě bych vás rád upozornil tady na tu obrovskou součástku, největší v celém plošném spoji. To je dioda, o ní bude taky řeč. Protože já tady ty akce využívám k tomu, že vám vlastně řeknu, kudy se stane vede. Takže to je důležité. Teď samotné ty součástky. Je tam Wi-Fi modul, který se jmenuje ESP8266 verze 12F. Oni se prodávají v iteracích od jedničky až po 12 a u 12 se zastavili, začali přidávat písmenka. To není důležité. Důležité je, že tam je ten čip 8266 a má vedle sebe 4 MB flash paměti. Pak je tady použitý ten ledový pásek s programovatelnými čipy, oni budou o nich mluvit, kdo to neznáme, to je skvělá věc. Prodává se v různých formách, tady třeba mám takový elegantní, kruhový, a i další se dělají jakoby v provedení. Nebo tam mám druhá možnost, jak tomu, že zobrazová informace je ledová matice, tomu říkám, no, s řadičem, který je tam schovaný, má 7219. Mimochodem tohle jsou... Tohle jsou 4 nezávislé moduly, jo? 1, 2, 3, 4 moduly slepené od výrobce k sobě, ale vlastně může být jakoby libovolný počet, jo? Takže tím se nenechte zmást, že to je takto široké, že to má tolik diod, 8x8 diod, může jich tam být jakoby těch modulů zřetězených víc, může být jeden až N modulů. No a pak už tam mám jenom regulátor napětí, tlačítko a informační LEDku na tom mém výrobku. Tak to vypadá ten modul, je to, určitě to znáte, je to už mnoho let, co jsem měl o něm tady první přednášku. Tohle vyrábí teda nějaká firma, AI, Thinker, nevím co. Stojí to pár korun, vevnitř to vypadá takto. Pod tím plechovým krytem kvůli vyzařování je vlastně skrytá
tady je ten čip a tady je vlastně připojená paměť 4 MB a nějaká bižuterie, nějaké součástky, to není důležité. Je to vlastně původem Wi-Fi převodník, ale zjistili lidi, že v tom je normální procesor, dost výkonný a má dost volné kapacity, takže lidi teď používají jako běžné Arduino. Má to spoustu vstupně výstupních pinů, má to běžná rozhraní a je to opravdu levný Wi-Fi čip. Tohle je zajímavější, jestli to neznáte, tohle je ta programovatelná tříbarevná dioda. Je to hardwareově to strašně zajímavá věc. Možná znáte ty pásky, co se prodávají jako barevné, třeba pro nějaké to domácí osvětlení, kde si můžete ovladačem vybrat barvy. Ale tam jsou všechny diody stejné barvy. Když to tady je v každé diodě, nejenom že jsou jakoby tři barvy, ale je to ještě samostatný mikroprocesor. V každé té, toto je 5x5 mm. Jo? A v každé té diodě je ještě vlastní mikroprocesor, který umožňuje, že se z každého z těch diod dá zvlášť mluvit. Každá z těch diod je samostatně adresovatelná. Takže já můžu prostě říct, teď rozsvítíš tuhle diodu touto kombinací barev. To je dost dobrá věc. Jsou to tříbarevné diody, mimochodem zajímavé je, že data se dovnitř posílají v pořadí zelená, červená, modrá, nikoliv červená, zelená, modrá, jak jsou lidi zvyklí z RGB. Každá LED má vlastní procesor, každá jeden závisle ovládat na ostatních, adresovat, jdou řetězit prakticky do nekonečna, protože každý z těch mikroprocesorů on má datový vstup a datový výstup. A ten datový signál regeneruje, takže on ten signál neslábne, takže je možné jich zapojit prostě tisíce, desetitisíce za sebe. Probíhá tam potom jednom datovém pinu sériová komunikace, přenést jeden bit trvá 1,25 mikrosekundy, to znamená, že 24 bitů, 3x8 bitů těch barev je vlastně 30 mikrosekund, takže z toho víte už, že jednu diodu naplníte daty za 30 mikrosekund a vlastně další data ona pak posílá za sebe, to je strašně vtipný způsob. Když do toho pásku začnete valit data, tak vlastně první dioda přijímá těch svých 24 bitů a až přijde 25. bit, tak se řekne, to není pro mě a hodí ho za sebe. A za ní je další dioda, zase přijme těch svých 24 bitů a další bit, 49. zase hodí za sebe. A takhle to vlastně jde, že můžete mluvit s každou z těch diod zvlášť a musíte vlastně tam poslat celý ten stream datový. A když 30 mikrosekund trvá jedna dioda, tak to vlastně znamená, že dokážete za sekundu naplnit 33 tisíc těch diod, jestli se nepletu. Což je úžasné, 33 tisíc diod za sebe vlastně. Z toho i plyne, že kdybyste jich zapojili 33 tisíc za sebe, takže vlastně další překreslení bude nejdřív za sekundu, než vlastně naplníte celý ten zásobník. Jsou proto knihovny pro všechny mikrokontroléry, to je prostě úplně jasné. U ESPčka se chytře využije sériové rozhraní, takže ten ledový pásek se má připojovat na piny pro sériový port. To ESPčko má oficiálně jeden port, piny RXTX, jak tady bylo vidět. Tady bylo vidět, že má vlastně sériový port tady RXTX, se kterým se má komunikuje s hlavním počítačem, třeba s notebookem, ale ještě zároveň je tu skrytý další sériový port někde, nevím nikde, to bylo na schématu tam vidět, a ten je polovičatý. Není tam, na tom druhém UARTu není druhý vstup, ale je tam jenom druhý výstup, to je X1. A ten já používám tady na tom pásku. Takže můžu mít zapojené dva ty ledové pásky jako by naraz. A výhoda je, že vy tam musíte ty data valit obrovskou rychlostí. 1,25 mikrosekundy je vlastně už celá délka toho datového pinu, trabitu, tam může být vlastně datová nula, je ještě polovina 600 nanosekund, takže je to docela náročné tam narvat té rychlosti. Třeba Arduino se z toho spotí, knihovna se jmenuje Fast LED, protože je optimalizovaná v assembleru, aby to tam vlastně dokázala sypat. Když to tady se jenom přeprogramuje UART na rychlost nevím kolik megabitů za sekundu a on to prostě nasype. V ESPčku má jenom datovou paměť a řekne tohleto, ať odjede sériovým portem. Takže to je bez práce, to je dobrá věc. Cena toho samotného pásku se liší podle toho, kolik diod je na metr a v jakém jsou provedení. Protože ty diody na tom pásku jsou vlastně takto řetězené. Když si koupíte v obchodě metr diod, tak to můžete kdekoliv rozstříhnout vlastně na těch spojnicích. Tady a mít z toho jakoby samostatné diody. Stejně tak můžete dva pásky sletovat dohromady, spájet a napojit to dál. A tady vlastně je společná zem, společné napájení a tady se předávají ty data. Data in do diody a data out do další diody. Tak to je krásně vidět, jak se to vlastně zapojuje za sebe. To samozřejmě láká lidi k tomu, aby vytvořili různé zapojení, které by už třeba připomínaly display, aby vlastně to dali do řádku a do sloupců a mohli nějak zobrazovat jakoby informace nejenom v jednom řádku.
Ale než jsem nad něčím podobným začal přemýšlet, tak jsem náhodou našel právě tady ten maticový displej, který má vlastní řadiče, funguje na jiném principu, ale pro nás ve výsledku je to podobné. Prostě matice diod a každou z nich můžu zvlášť rozsvítit. Tyhle už nejsou barevné. Vypadá to, že barvu volí výrobce nebo jako kupující, když to u výrobce kupuje nebo u prodejce, ale dá se ovlivňovat jas těch diod a každá zvlášť se dá teda adresovat. Tady už se nepoužívá ten protokol sériový, když tam valí ty data a předávají se jedné diodě za druhou. Tady to je připojené přes SPI rozhraní. Vevnitřku je teda mikroprocesor nebo mikrokontroler, takže s tím nějakým způsobem mluvíte, předáváte mu tu matici 8x8 bodů a ty moduly zase mohou být řetězeny za sebe, podobně jako ty diody. Dokonce tady, jak mám na vstupu 5 pinů, na druhé straně je 5-pinový výstup, takže i tyto 4 moduly mohou takhle spájet a nějakým způsobem se adresují ty jednotlivé moduly. Nevím přesně jak, nestihl jsem zjistit, kolik jich přesně může být za sebou, ale já si myslím, že minimálně 32 těch modulů může být, možná i víc. Jo? Neomezně, tak výborně. Mně se to nějak zdálo, že tam je 1024 nějaký limit. Jak to funguje uvnitř, není důležité. Je tam nějaká 800 Hz obnovací frekvence, kde vlastně adresuje ty řádky a sloupce postupně, ale díky tomu, že vždycky oko je pomalé, tak to vypadá, že to svítí naraz, tak to není důležité. Knihovny pro Arduino jsou samozřejmostí, jmenují se podle toho čipu, takže MAX 7019. A koupil jsem to teda za pár korun na AliExpressu, takže jeden ten modul vychází řekněme na 20 korun. Celé. Třetí součástka nebo druhá věc na tom mém výrobku, která jakoby stojí za zmínku, je regulátor napětí. Jo? Protože je to napájené z micro USB, čili 5V napětím, napájecí napětí toho ledového pásku i toho displeje je taky 5V, takže to spolu hezky jakoby ladí. Akorát ten Wi-Fi čip potřebuje od 3 do 3,6 V. Většinou si pamatujeme, že na 3,3 V. Takže my musíme snížit to napětí, aby neunikl dým ze součástky. Jak víme, součástky fungují na dým, nesmí uniknout zevnitř. Což právě to vysoké napětí právě provokuje tu součástku, aby se tak jakoby odfoukla. Takže napětí udržíme na těch 3,3 V. Teďka já jsem jezdím už nějakou, teda já na těch přednáškách jsem se kdysi věnoval hodně, nebo dřív bylo častým problémem, že jsme měli Arduino 5V a potřebovali jsme k němu připojit periférie, které už v dnešní době, Arduino je staré 12 let dneska, nebo 13, takže bylo 5V, kdežto dnešní periférie už jsou všechny 3,3V, případně i míň. A tak jsem řešil vlastně jak z Arduina, tím 5V výstupem nenaštvat ty připojené 3V periférie, tak jsem vyprávěl se vám nějaký převodník. To bylo na minulých přednáškách. Teďka jsme v opačné situaci. Máme 3,3V ESP, které bude mluvit 5V periférem. A to sebou přináší jako opačný problém. Zatímco logická nula je kolem 0 V a ESP, když pošle 0 V, tak ten obvod, ten ledkový obvod pochopí, že to je logická nula. Tak logická jednička se vlastně posílá analogovým napětím, které se u CMOS obvodu rozpozná tak, že to je od 70 až do 100% napájecího napětí. To znamená, když ten ledkový pásek je na 5 V, tak logickou jedničku čeká, že bude mít aspoň 3,5 V, 3,5, 4, 4,5 a tak dále. To ví, že je logická jednička. No ale jak my dostaneme z 3,3, z běžně 3,3 V napájené obvodu 3,5 nedostaneme. Jo? On by vlastně logická jednička z toho ESPčka by nemusela být dost velká jednička pro ten ledový pásek. On by to mohl považovat za nerozpoznanou hodnotu a nekomunikovat. A to jsem vymyslel tak, že aniž abych tam nemusel vrážet nějaký datový převodník, který by to z 3,3 V měnil na 5, tak jsem si řekl, že posílím napájení toho Wi-Fi čipu. Vlastně to je takový trochu hack, abych to jako trochu obešel a zjednodušil tu konstrukci, takže zvednu to napětí aspoň na 3,5 V. Jo? Ale vybraný regulátor, tady tenhle, což je úplně standardní zapojení, tak těch regulátorů je spousta, dělá 3,3 V. Jo? Ten HT7333, to dvojčí si na konci je 3,3 V. Ale on existuje třeba i AMS 11, 17, pomlčka 3,3 a tak dále. To je standardní, když se tří zapojení. Tady mají vstup, 5 V přichází z micro USB, zatáčí, tady to někam pokračuje, a to není důležité, zatočí to opatrně, tady to zatočí, vstoupí to do toho obvodu a na výstupu je 3,3 V. Tento obvod je zvyklý dělat 3,3 V proti tady té jedničce, proti zemi. A já jsem vymyslel takovou věc, když si to zase profesionálové poznám, že začnou trhat vlasy teď.
vymyslel jsem takovou věc, že tady dám diodu. Protože jak známo, dioda má v propustném směru úbytek, tady ta šotky dioda má v propustném směru úbytek 0,2 V. A já jsem vymyslel, že já jakoby udělám virtuální zem, že vlastně jakoby nechám ten obvod tady dělat 3,3 V. A myslím si, že to dělá proti zemi, ale on to dělá proti diodě, která má o 0,2 V víc než zem. Tady je zem, tady přichází zem, tady je 0 V. Tady je vlastně 0,2 V. A on dělá o 3,3 víc než 0,2, takže bude dělat 3,5. To jsem vymyslel. A vůbec to nefunguje. No? Vůbec to nefunguje, protože mě to totiž kdysi fungovalo u jiné konstrukce, ale ukázalo se, že tento regulátor je výborný v tom, že má strašně malý plidový proud. To je proud, který se ztrácí tady do země, teče pryč, i když tam nic neodebírá. A ta dioda, když s ním teče úplně minimální proud v řádech mikroampér, tak kdybych tady měl diodovou charakteristiku a chtěl vás tím strašit, tak ona právě kolem té nuly, kolem nulového proudu, ta dioda nemá ten úbytek 0,2 V. Ona má jenom, když tím teče nějaký normální proud, třeba několik miliampér. Takže tento trik vůbec nefungoval, na té diodě bylo jenom 0,05 V, takže tady bylo jenom 3,35 a prostě to nefungovalo. No, takže naštěstí jsem ale našel regulátor HT7335 s výstupem 3,5 V. Je dost těžké ho najít, ale na AliExpressu ho má jenom jeden prodejce a nikde jinde na světě v normálních obchodech s elektronikou jsem ho nenašel. Je možné, že existují jiné regulátory s výstupem 3,5, je vhodné ho tady v tomto mém zapojení použít. Mimochodem, když jsem teda přišel na to, že ten trik s diodou nefunguje, a kam už se mám vrátit? Když jsem přišel, protože ten trik s diodou nefunguje, tak vlastně ta dioda tady v tu chvíli byla zbytečná. Jo? A naopak jsem potřeboval to tady nějak propojit, když tam ta dioda není. Tak jsem si říkal, jak já to propojím nějakým kusem drátu. A pak jsem si řekl, aha, na to vyrábějí výrobci rezistory s odporem 0 ohmů. A hned jsem ho tam šupal. To bylo pro mě právě celoživotní překvapení. Proč dělají výrobci rezistor s odporem 0 ohmů? Prostě rezistor potřebuje, aby měl nějaký odpor, ale tady není zvidět. Zkusím tady použít nějaké tlačítko na zoom. No, tady jsou tady tlačítko na zoom. Tlačítko na zoom. Jo. Takže tady místo té diody jsem umístil obrovský rezistor s hodnotou 0, 0, 0. Takže konečně jsem pochopil, na co jsou odpory s hodnotou 0. Další verzi plošného spoje už tam jakoby nebude. No ale teda, kdybychom neměli tento displej a řešili ten samý problém, jak 3,3 V logiku dostat na 5 V ledový pásek, tak existuje ještě jeden trik. Já jsem ho teda nerozkresloval, jenom jsem popadl z internetu nějaké hotové schéma, zrovna je tam i ten VMOS D1 mini. A funguje to, je to velice zajímavý trik. Funguje to tak, že obětujeme první diodu z toho pásku. Ustřihneme ji, dáme ji někam bokem, nebude svítit v tom výsledném výrobku. A její napájení snížíme diodou, tady je teda už normální dioda, ne šotky, a normální přemykové diody mají úbytek 0,7 V v tom propustném směru. Takže my tady napustíme 5 V do diody přes, teda do první latky přes diodu, takže na ní skončí jenom 4,3 V. Když je na diodě jenom 4,3 V, tak tu logickou jedničku čeká mnohem nižší. 70% ze 4,3 je 3,0 V, 3,01, jestli dobře násobím z hlavy. Takže vlastně tady má logická jednička v hodnotě 3,3, vejde do diody, tady vrchem, tady tomu. Vejde do diody, ta čeká 3,0 a víc, takže rozpozná logickou jedničku, regeneruje ten signál, jak jsem říkal, každý ten obvod regeneruje signál pro toho za sebou, na napájecí napětí 4,3 V, takže odsud jde případná logická jednička už s hodnotou 4,3 V, což už ta další jde na 5 V, pozná jako logickou jedničku, přečeká minimálně 3,5 a už to frčí dál. Proč tu diodu obětujeme? Bude mít nižší jas. Bude mít nižší jas právě od toho 4,3 až 5, od těch 70 V bude mít nižší jas. A to by nám jakoby tam nevypadalo pěkně, když bychom všechny diody chtěli svítit. Takže to právě strčíme někam do skříně a používáme až ten zbytek. A potom při tom programování myslíme na to, že prvních 24 bitů jakoby jde do háje, protože nebude vidět. No a pak už je na tom úvodu jenom tlačítko pro přepnutí provozu, jak jsem říkal, na to nastavování Wi-Fi a informační LED. Informační LED tam proto, normálně by člověk použil tu LEDku, no to se možná mohlo přeskákat zpátky, nevím, co bude rychlejší.
Na každém z těch Wi-Fi modulů je vlastně tady malinká LEDka, která se dá ovládat přes GPIO, myslím, 4. To je v pohodě. Ale ona je zrovna na tom sekundárním sériovém výstupu, který používáme k programování toho ledového pásku. Takže když bychom tady chtěli poslat nějakou stavovou informaci, třeba čekám na zadání Wi-Fi sítě nebo něco, tak by tam místo toho běhaly ty informace pro ten pásek. Naopak. V době, kdyby běhaly informace pro pásek, by stavová dioda blikala zmateně. Takže proto jsem radši do toho zapojení přidal vlastní diodu, kterou mám na nějakém jiném pinu a který mi jakoby do toho nevrtá. Takže to je úplně celé. Tím jsme odbyli hardware. Má někdo nějaký dotaz k hardwareu? Tohle je zlé znamení, když nemá nikdo žádný dotaz. Ale můžu si i samolibě myslet, že jste to, že to, že jsem to řekl tak dobře, že jste to pochopili, ale jsou i jiné možnosti. Ano, výborně. Ano. Jakým způsobem, pro záznam, který tady není, zopakuju otázku, jakým způsobem, jakou rychlostí potom valíme tam ty data? To vůbec neřeším. To vůbec neřeším a hned řeknu proč. To se týká ale právě toho softwaru. V čem vyvíjet software? To je moje otázka, tady na těchto přednáškách, kdy se věnuju těm ESPčkům, to je moje největší otázka, protože já bych vždycky vám chtěl něco poradit, ale sám nevím, v čem to správně vyvíjet, protože těch možností je strašně moc. Samotný výrobce toho čipu, firma Expressive Systems, která má v Brně zastoupení, je tu někdo z firmy Expressive Systems? Někde v Brně platí Číňani nějaké lidi a já jsem je pořád ani neviděl. Takže firma, nikdo je neviděl. Firma Expressive Systems. Jak vypadají? No takhle. Z Brna jedou. Sem mají přijít. Tady je teďka Embedded World. Takže samotná firma vyvíjí dva různé software development kit. Jeden se jmenuje non-OS, jakože to není žádný operační systém. Programuje se to podobně jako třeba Arduino. Ne podobně, ne, to je úplně špatné přirovnání. Prostě tam neběží žádný systém. Dělá ten program, dělá jenom to, co mu řeknete vy. A pak má ještě SDK z verzi FreeRTOSem, což je nějaký multitaskový systém, známý, multitaskový systém. Dneska mě nedávno našli strašně moc bezpečnostních chyb, to je zajímavé. Nevím, jestli už jsou opravené tady v tomto SDKčku. Jestli vydali, teď vlastně všichni musí vydat nové SDKčka, protože ten FreeRTOS používá hodně těch embedded zařízení. Takže vy si už musíte první vybrat. Budu to dělat bez operačního systému, bez multitaskingu, nebo tam budu mít možnost multitasku a mám to dělat úplně jinak. V tom FreeRTOSu se dělá všechno úplně jinak. A když si nemůžete vyrobit s těmito dvěma možnostmi, tak je tu dalších 5 nebo 6. Naštěstí nějací lidé udělali tzv. Arduino Core, kdy se nahraje do Arduino IDE nějaká podpora pro ESP a pak se to programuje jako úplně normální Arduino. Vezmete zdroják, který jste, tohle jsem měl třeba doma rozchozený na Arduino, a ten samý zdroják by fungoval i na tom ESPčku, když má člověk nahrané v tom IDE ten Arduino Core, teda jo, tuto ESP podporu, která se jmenuje Arduino Core. Takže to je úplně jednoduché, o tom tady ani nechci mluvit, jak je to jednoduché. To prostě, jestli chcete, tak to zkuste sami. Tam je všechno tak přímočaré, že prostě vezmete knihovnu, která Arduino doporučuje knihovnu Fastlet na tady tyto, nebo tady je knihovna prostě nazvaná podle toho chipsetu Max 7019. Takže vezmete knihovnu, knihovny jsou exemply vzorové příklady, stáhnete vzorový příklad, pustíte a ono to jede. Hotovo. To prostě to je nudné. Takže v tom jsem si říkal, že to nebudu tady pro tuto akci programovat. A potom je strašně zrušující Node MC, nevím, jak se to čte, prostě to vymyslel nějací Číňané, tak prostě Lua, programuje se to prostě v Lua. To Node MCU je stejně matoucí, protože se prodává hardware pod stejným názvem, a když pak někdo řekne, já používám Node MCU, tak já nikdy nevím, jestli používá hardware nebo software. Takže programuje se to v Lua, což je strašně zajímavý skriptovací jazyk, jednoduchý, takový jak Basic, a je úplně prostě dobrý. A já už jsem tady před 2 lety měl přednášku a právě jsem tady zkoušel předvést, všechno tehdy skolabovalo, to bylo úplně úžasné. Ale něco málo jsem předvedl, nějaký webové IDE rozhraní jsem předvedl, že se v tom dá dělat. Takže s tou Luou si pořád hraju. Už 3 roky si z ní trhám vlasy. Střídavě si říkám, je to úžasné. Uvidíte proč. A střídavě si říkám, prostě tohle mi byl čert dlužen, když na něco narazím. Důležité je, že jsou tam hotové moduly, jak pro ten pásek, tak pro tady ten displej. Jak pro ten pásek, a ten displej se programuje ručně. Takže to jsou hotové moduly, nemusíme to řešit. Ale
Dneska všichni dělají v Pythonu. Všichni vysokoškoláci, středoškoláci, dneska se všude tlačí z nějakého důvodu Python. Lua nikdo nezná. A proto ESPčko je implementace Pythonu, která se jmenuje MicroPython. A já pořád nevím, jestli to doporučoval nebo ne, protože sám nemám odvahu to zkusit, ale viděl jsem lidi, kteří byli nadšení z prvního blikání letkou, na dva řádky to blikalo letkou, prostě v Pythonu, super. A jak začali psát jenom o trošku větší program, tak narazili na limity a celé vytrhli si vlasy a tak dále, konec, jo. Takže všechny ty skriptovací jazyky totiž tlačí hardware té věci úplně na hranu, protože skriptovací jazyk je obrovský, pomalý ne, ale zabírá spoustu paměti, musí se tam zaběhu překládat příkazy a tak. Je to jako, ten procesor má strašně málo paměti v tom ESPčku, tady v tomto malém. Ještě existuje dvoujádrová varianta ESP32, o které jsem mluvil, myslím, předloni nebo loni, a ta je samozřejmě úplně jiná, ta je pro skriptovací jazyky jako dělaná. Ta má 512 krát víc paměti, nebo prostě spoustu. Takže ještě jedno, MicroPython, velký otazník, nevěděl jsem, jak velký, jak jsem dal dva malé. Jo? MicroPython je otazník. Další věc je JavaScript. Dneska všichni programují všechno v JavaScriptu, nevím proč, Node.js a tak dále, všichni prostě na serveru, na klientu, všude. Takže i na toto někdo portnul interpreter JavaScriptu. Nepamatuju si přesně, jak se to jmenuje, nějak srandově to kombinuje to ESP a JavaScript dohromady, nevím, prostě to je, když to dáte do Google, tak to vyběhne. Ale zase, velká neznámá, jestli to se v tom dá vůbec něco programovat. Basic, nějací šílenci na to portli Basic. To vím, že má normálně webové rozhraní, že tam píšete basicové příkazy v prohlížeči, až to jako probíhá tam. Ale otázka právě u tohoto, jestli to má podporu, protože jak říkám, u toho model ECU, u té Lua, je hotová podpora, hotový modul, proto VS2812 ukážu, jak už s ním pracuje. Tady nevím, jestli byste to nemusel psát ručně, to by bylo hrozné, protože nemůžete v Pythonu napsat něco, co taktuje 1,25 mikrosekundové bity, to nejde. No a pak je ještě tady věc další skupina operačních systémů hotových, tak to nebudu to zkoušet číst anglicky, jestli to bude anglické slovo, vidíte, jak je to napsané. To je prostě hotové řešení, které se tam nahraje, teď to celé se to spustí a nějak se to úžasně ovládá, všechno v tom je, ale zase, je to třeba na ty webové projekty, ale já nevím, jak se to potýká s hardwarem, jestli to zase bude schopné programovat nějak dost rychle tady ty věci. Takže to je zase s otazníkem. Takže to je pro všechny z vás, pokud chcete tohleto vyvíjet na tom GitHubu, já jsem tam nadšeně založil adresář Arduino a vedle něho jsem založil adresář Node.mcu, a dobře si představit, že tam založím i další adresáře, pokud mi pošlou peče, a můžeme to samo implementaci zkusit napsat v různých prostředích, ať vidíme, jak to jde nebo nejde. Dál už se budu věnovat teda jenom tomu vývoji pod Node.mcu. Dokumentace. Ten projekt má velmi dobrou dokumentaci. Je na této adrese, je generovaná automaticky ze zdrojáků, takže jako je aktuálně pěkná, čitelná. Zkusím si pak přepnout do webového prohlížeče a ukázat vám to. Jaký je postup té práce? Za prvé, sestavit firmware na webové službě, která sestaví firmware na míru. To vypadá takto. Je to Marcel provozuje na téhleté adrese, si prostě normálně naklikáte moduly, což je právě odpověď, jakým způsobem to programuju. Já tady prostě jenom kliknu VS2812. Chci podporu pro VS2812. Ta Lua nebo to Node.mcu má podporu pro všechno, no, pro skoro všechno. Tady máte jednotlivé věci, které znáte. Tohle jsou třeba taky barevné diody. Tohle to je nějaký analogový převodník. Tohle to je tlakové čidlo. Čidlo tlaku vzduchu. Čidlo tlaku vzduchu teploty a vlhkosti. Čidlo, nevím čeho, tlaku vzduchu. Tady jsou oblíbené čidla pro digitální měření teploty. Tady je ještě levnější čidlo prostě. Všechny ty věci, co vypadají nějak divně, jsou čidla. A zároveň třeba podpora pro JC. Jo, kompletní podpora pro JC. Takže strašně vyšší se. Co tady jsem třeba zaškytl, protože ještě abych to vysvětlil. To, co jsem zaškytl, je potřeba zaškytlout navíc, proti výchozí navíc, aby běžely ty věci, které předvádí. Takže já jsem zaškytl HTTP, aby mohl stahovat modulem informace z webu, SPI, aby mohl programovat tady tohleto, diody a k ním ještě barevné efekty, barevné převody. Ale je tu předzaškytlý další pár věcí, třeba Wi-Fi, nebo časovač, že tam funguje. A vy si myslíte, že mám ještě další věci. Pro tohle všechno má Lua přímou podporu, kterou nemusíte řešit. V druhém kroku nahrajete ten, to, co tady naklikáte, přijde mailem link na stažení. Stáhnete si to přes tady ten program nový, úplně krásný, který je pro všechny platformy, pro Windows, Mac, spustitelný, pro Linux, prostě v Pythonu. Spustit krásné GUI, naklikáte, nahrajete tam ten firmware a od té chvíle vám to vlastně funguje, že to zapnete, ale tam příkazová řádka a čeká to na zadání příkazu.
A tady je třetí program, který je úplně starý a ve strašném stavu, ale docela dobře funguje. Tady je jakoby terminál, na kterém vidíte, jak běží na té sériové konzoli, jak běží vlastně ten výstup. Tady editujete zdrojový kód a tady to nějakým způsobem prostě posíláte dovnitř, nebo stahujete, nebo kompilujete, nebo něco. Tady jsem, já jsem chtěl všechno ukázat naživo, ale pán, co to organizuje, tak mě chce někam poslat. Uvidíme, co ještě stihneme. Teďka, není to Lukáš Bařinka, který mi minule kladl na srdce, že z těchto přednášek mých nebo i jiných odchází nadšený a chtěl by hned něco dělat. Chtěl by to hned zkusit, ale zjistí, že vlastně nemá s čím začít a zklamaně odchází. Zvlášť, když mu řeknu, kup si to na AliExpressu v Číně a to trvá 4 nebo 6 týdnů, než to přijde. Takže proto jsem tentokrát zařadil stránku, kde nejsou jenom ty obchody, kde kupuju, když mám čas, ale na Google+, kde mi občas lidi radí, co kde koupit, tak mi doporučují tyhle ty podivné obchody české, kde jsou ty věci z Číny za ne o moc vyšší koeficient, ale jsou dostupné hned. Takže pokud vás něco z toho zaujalo, dneska je sobota a vy to naklikáte na některém z těchto nebo jiných shopů, zbytek najde Google, tak to můžete mít teoreticky v pondělí, úterý doma. Takže to jsem dlužil Lukášovi a tohle je poslední slide, ještě nekončíme, jenom jsem vás chtěl poprosit, že organizátoři říkají, že můžete pohodnotit každou přednášku, takže to by mohlo být zajímavé, tohle je link na mou přednášku. Já tu prezentaci nahraju na svůj web pestelik.cz/prezent za pár minut potom po konci tady tohoto. A to jsou hlavně kontakty, přičeš tady jsem chtěl zvlášť vyzdvihnout, že když jsem před měsícem začal propagovat kontakt na svůj Google Plus účet, kde každý den něco píšu, tak hned potom to Google zrušil. Nevím, co proti tomu má, ale prostě Google Plus skončí, takže já tam ještě jsem aktivní, ale až si tuhle přednášku někdo najde za rok, tak už to vlastně nebude existovat. A já ještě nevím, kam se všichni přestěhujeme. Takže i to je tady otazník, ale napíšu to na blog nebo někam. Takže teď zkusím praktickou ukázku, jestli to zvládnu. Musím nejdřív propojit displej, abyste viděli, co vidím já. Což uděláme takto. Teď možná vidíte, co se vidím já, výborně. Tohle je ta dokumentace, o které jsem mluvil. Je tu napsané úplně všechno o té Lue. Jak začít, jak nahrát kód, firmware. A tady je podrobný popis jednotlivých modulů. Fajn, a teďka tady někde běží ten Explorer. Tady. A teďka já to zkusím vyresetovat, tím, že tady dole jsem poslal příkaz node restart. Tady v tom terminálu mi vyběhlo, že to je teda restartované. A tady mám připravené jednotlivé příklady, které si můžeme pustit. Tím, že názvy jsou zkrácené, tak nevidím, co který příklad dělá. Ale zkusím tady pravou myší kliknout na View. A on by se mi v levém okně měl otevřít. A prd se mi otevřelo, dobře. Aha, to není to, co jsem chtěl, tak pardon. Takže já to chci edit. Ale to jsme rozumně nechtěli být busy, no, tak to se to nic horšího jsem asi nemohl stát. To je krása. No, tady jsem teda teď něco zapl. Něco někam běží. A tady je vidět ten zdrojový kód. Jo. Já jsem ještě mohl ukázat ten nejjednodušší zdrojový kód v levém okně. Tohle to je nejjednodušší zdrojový kód. Jo. Tady dole ho pustím. A díky tomu, že mi tam běží ten timer, tak to nestane, tak znovu reset a pustím. Tohle to je způsob, jak rozsvítit, a já to tady nemůžu ukázat, protože bych si to utrhl. Nevím, jestli to je vidět, není to vidět. Rozsvítím první tři diody. VS2812.init, inicializuje modul, VS2812.write a v pořadí první tři byty, v pořadí zelená, červená, modrá. Takže, jak jsem říkal, v té Lue se strašně jednoduše pracuje. Stačí naklikat ty správné moduly a pak tímto způsobem vlastně jenom jedním příkazem to pustím. No. Takže toto je třeba slavný efekt, nemám to jak zvednout. Slavný efekt z auta, které řídí samo, jako Tesla bude taky brzy řídit sama. Mnohem zajímavější, kdybych já to ještě dokázal tady odpojit.
a zapojit tato kolečko, mají by se taky zábavné. Jo, zase mám problém to tady zvednout, že mám krátké drátky, nevím, jak to udá zhodit tohle na zem. Nevím, nedošáhne mi nic, tady všechno je ztraceno, musel bych to, já to tady mám jako těžké dráty ještě, takže já už se asi nenechám vyhazovat, nestihl jsem vůbec ukázat tohle, prasně jsem včera nasoftil nějaký příklad, nestihnu to ukázat, je to na tom GitHubu, takže omlouvám se, vracím se do prezentace, utíkám nakonec, kdybyste chtěli, jinak se tady budu někde poflakovat, kdybyste chtěli něco říct, venku rád s vámi pohovořím. A poslední věc, ještě než mi vypnu mikrofon, slíbil jsem, že každému, kdo sem přijde, dám dárek, takže já tady mám plošné spoje k tomu svému výrobku, můžu každému z vás dát plošný spoj, kdybyste chtěli to duplikovat opravdu, tak mám hotové spoje, to je to, co na to netěší, vlastně ten spoj vyrobit. Někdy bylo zajímavé o tom mluvit, ale už mě nechají, takže děkuji za pozornost.